jaká třeba část toho období ti chybí před rytmusem? Mám pocit, že jsem stále ten jistý Paťo, ale... No tak pro některý ne, nechybí že mi jo? To, nechybí mi to, protože to se můžeme namotat, že či ti chybí, keď si bola puberťačka, keď si mala 13-14 rokov. Vieš, to jsou také, to jsou diskutabilné veci. Já berem život taký, jaký je a snažím se obrať pozitivně. A i keby se mi možno teraz nedarilo, tak já to budem brať pozitivně a budem si brát z toho iba to najlepšie. Protože tak se ti žije lepšie. Jsi sám sobě přesvědčený, že fenomén překonal krále? Zase. No určitě. Tam jsem ukázal veškerou moju multižánrost a veškerou moju muzikálnost. Tak cítím. Král bol ešte že jeden štýl, aký by. Tu som ukázal viacej tvári. Tu malo to robiť. Takže to pro tebe je to pre mňa, je to pre mňa o hodne víc, pretože som ten album urobil sám. Tam je jediný featuring, kto tam je, tak to je Ego. V dvoch skladbách. K těm jednotlivým skladbám, ty už se veřejně v jednom rozhovoru docela jako je rozebíral jednotlivě, ale teďka mohli bychom každou brát zvlášť a ty by si ke každý přiřadil jedno slovo, který tu skladbu nejvíc vystihuje, můžeme to udělat? Můžeme, ale nevím, čím to napadne, to správné slovo. No, máme, jako jestli máš čas, tak tady můžeme sedět. No. Fenomén. AKM. All kind of music. Děti ztracené generace. Motivace. Nehledám. Život. Hovnám neodpovědám. Fakty. Sám. Sám. Jak by som to vystihol? Sláva. Noc patří nám. Mystika. Čau, jak se máš? Sexy. I heard about party. Sloboda. Sloboda. Bez mámy, bez otce. Dětské domovy. Jedna z těch 11 skladeb, některá, třeba která by pro tebe mohla znamenat víc než ostatní? Bez mámy, bez otce. To je asi taký najhudobnickejší skvost, do kterého jsem se pustil. Protože tam fakt musí dať emociu, keď tam je ta emocia, tak ti to prostě nevidí. Já se snažím robiť aj teraz aj videa, aj albumy, které jsou založené na emociách. To ma najviac naplňa v poslední době. To mě docela přišlo i u písničky Sám, protože ty ses tam docela hodně otevřel a s tou popularitou přichází i ta větší samota. A je to sice osobní, ale když třeba ten pocit přijde, a cítíš ho, jak se s tím třeba vyrovnáváš? Já jsem s tím vyrovnaný. Plně. Já prostě iba hovorím tak, jak to je. Já jsem si vypočul muziku a to jsem v něj cítil, že tam se hodí něco otvorené a pokorné a emotivné. Som není z bohaté rodiny, požičané tenisky, fejkové hodiny. Takže z té skladby to nové prostě nějak samé přišlo. Já jsem si ani nepovedal, že o čem budem repovat. Ale zrazu jsem začal repovat, že som taký istý ako ty z malého mesta. Tam ešte nehovorím o tom, že som sám, pretože som vyrastal v paneláku. A nejak som sa aj v tom texte nejak dostal. Takže během toho textu presne si tak, prišiel. Presne tak. Takhle. A to znamená, že vychádzam z tej hudby, že tam sú tie emócie a že nejak normálne sa do toho dostajem. Teďka malinko bokem, úplně vyjedeme. Ty jsi veřejně známá osoba a ty bulvární plátky se jako na tobě živěj. Pamatuješ si, jaká největší kravina jako o tobě vyšla? Nevím, já to nesledujem. To je dobře. Vůbec nevím. Je lepší nesledovat. Teďka Tomáš mě tady napsal, že jsi právě koupil nový auto a připsal tady lépe řečeno pojízdnou luxusní masážní sedačku Bentley Continental. A jaký je to pocit? Nebo odehrává se, když si koupíš něco takhle drahýho, odehrává se jakoby v tobě něco, nebo už je to pro tebe jako rutinní záležitost? Čo je drahé, veš? Pro nějakého miliardára jsem prostě to, co jsem si koupil, si povedal, že toto je drahé. Pre mňa, pre chlapca, ktorý pred 5 rokmi jazdil na bicykli, je to zadosťučinenie. Alebo je to možno odplata za tú prácu, ktorú robím.
že makám. Takže to jakoby oceníš, nebo... No prostě tak, dal jsem si dárček, ne, však keď mám na to peniaze, tak si ho kúpim. Nerobím to tak, že si kúpim něco, na čo nemám a dajme tomu, že to splácam, alebo já nevím, prostě mám peniaze a užívám si život. Treba to iba takto brať. Dokážeš se ještě těšit z maličkostí, nebo je ten práh už jako překročený? Jasné, určitě se těším. Právě z maličkosti se těším. Protože keď už jsou peniaze a kupuješ si, co chceš, tak přicházíš pomalu na to, že dobře, máš auto, 3 dny se z něho těšíš, ale potom je to auto obyčejné. No jasně, ale ta maličkost, no. Jak maličkost, ne, jako, nevím. Maličkost je možno to, že úplně fakt cítíš, že dajme tomu, že tě někdo rešpektuje, protože si Paťo, ale ne protože si Rytmus. Ano, tohle jsem třeba myslel. Ale nejsem namotaný, že musíte mě tak brát. Prostě já berem život taký, jaký je. Já verím iba sám sebe, protože sám seba nesklameš. Ľudí si držím od těla. Dokázal bys vyjmenovat 3 lidi, kteří ve tvém životě tě jako hrozně moc ovlivnili a nikdy na ně nezapomeneš? 3 lidi? Tak určitě ego tam patří. Ego. Kokos. To záleží v čom, že či je to v hudbe, alebo či nasmerovaní životom, alebo já nevím, to je ťažko povedať. S každým člověkem, s kterým se dlhšie stretávám, tak z každého jsem si něco zobral. A je ich veľa. A nechcem právě, že povedať iba 3, lebo tí ostatní se môžu cítiť dotknutí. Jsem nedávno byl v show Jana Krause, teďka už. A působil jsi jako skromně a tiše. Připravoval ses na to nějak zvlášť, aby ses třeba něčemu vyhnul? Nebo ne? Nebo... A to se netreba připravovat, ale působil jsem přesně tak skromně, protože mám respekt před tím pánem. Kludně by som mohl teraz, jakože si z něho robíš srandu, že jo, že si pre mňa kokot, alebo že máš plešinu, alebo nos, alebo ja neviem, ale to si myslím, že by som sa ukázal jak debil, pretože ja ho extrémne rešpektujem, Jana Krausa, a on je ten, ktorý si ma robí srandu. Nazdá. Ne ja. Tak ďalej, rytmáči. Čekáme tu ako kakáči. Tak pojď, kocoure, pojď. Nevím, čo, mal jsem hrát ze sebe frajera? Ne, v žádném případě právě, mně prostě se to hrozně líbilo. Jako, přišel jsem tam a týpek si ma dobíral a robil jsem srandu a já to cením, protože on je v tomto majster. A to je jeho show a já cením, že si ma pozval do jeho show. A je to pro mě velká čest a myslím si, že ten rozhovor celý, co jsme spolu robili, mal velký úspěch. Já tě jebu, jebu. Ale kolik bys jsi řekl, kdyby tě tvoji fanoušci pozvali na maturitní ples třeba? Tak můj čas je drahý. Ťažko povedať, či by som tam mal nějaký kšeft a kvůli tomu by som to musel vymeniť. To záleží od veľa vecí, to není tak, že někdo zavolá a prídi. Záleží, kde to je, pre koho to je, či mám čas. Nikde vůbec nevytáhám. Už jsem niči děvo nenechal. Čekal jsem dlho na to, kedy mi to hlavou všechno prejde. Já idem ďalej, už ťa vůbec nehledám. Teďka zase jako bys zaživil to trošku, kde bys měl teďka už třeba syna nebo dceru, jakou bys jim dal radu do života? No, nech... Jakou radu do života? Však klasika. Nech čo najskôr objaví svoj talent a v tom ho budem podporovať. Nech objaví proste niečo, čo mu ide a nech je v tom najlepší, v tej skupine ľudí. Je po tebe známý, že jsi docela finančně zabezpečený, jsi zainteresovaný do nějakých dobročinnosti nebo podporuješ nějaký třeba neziskový organizace? Já jsem, že podporuji. Jo, jaký třeba? Pre detské domovy robím akcie, dajme tomu, alebo chodím do školy, pokeca s mladými deckami. Jako neviem, či finančne. Ja sa snažím posielať ďalej môj odkaz proste tým ľuďom, ktorí sú, dajme tomu, zo sociálne slabších vrstiev. Aby videli, že sa to dá, aby si hovorili, že chcem byť proste nádej.
chcem mať proste nádej a chcem to robiť tak, jak to robiť, dáme tomu, že rytmus. Pretože som jasný príklad toho, že fakt je jedno, či si z dediny, alebo z takej rodiny, alebo či si z chudobnej rodiny. Proste si taký istý človek, jaký hocikto iný, jak hovorím, máš srdce, máš oči, máš mysel. A je to iba v hlave. Tejto noci sen, čo rád hýbe myslou, pocit, čo vnímaš bez slov, rytmo, mesto, príbehy, snou, vyslou, heslo milion zmínu. Sedemkrát destilovaná, sedemkrát filtrovaná. Koral Vodka Master.